Takže čau ty lidi, mé jméno je Gilmák a já vás vítám u dalšího videjka z nový sérky, která poběží čistě jenom v dubnu. Kdo nečet ještě můj příspěvek na Facebooku, tak tahle série bude mít čistě jenom 15 videí. Víc jich nebude, ani míň jich nebude. Měly by probíhat ty videa teda celý měsíc, to znamená, že budou obden a měly by pravidelně vycházet 8, proto tady to videjko vychází s malým zpožděním. Takže v pohodě, ale mělo by to vycházet každý druhý den, to znamená. Ale ne. Takže dneska je pondělí, takže další videjko vám vyjde ve středu, pak v pátek, pak v neděli, pak zase v úterý, pak ve čtvrtek, znáte to, bude to obden. Co ta série bude obsahovat? Každý den v té sérii uvidíte moji jednu postavu. A nebudu vám říkat, co se v tom videjku bude dít. Poznáte to až vždycky na konci toho videa. Takže jdeme na to. Takže začínáme postavičkou, která je na V21. Postavička je SMDVQ. Vůbec nevím, jestli tady ta postavička byla ve videjku, už si to fakt nepamatuju. Na téhle postavě chvilku jsem klikal z začátku, pak jsem se na to nějakým způsobem vykašlal a teď jsem tady chodil pravidelně každý den aspoň na jeden úkol, abych měl aspoň houbu. Nic jsem tady nekupoval, takže šetřím tady, mám tady nějakých 322 hub. Tak uvidíme, co to dá. Teď bych vás chtěl poprosit, všichni to pauzněte a napište do komentáře, kolik si myslíte, že dám level za těch 322 hub, který tady jsou. Mám teď momentálně 188, ukážu vám, abyste měli nějakou představu. Mám tady takhle cirkus hrůzy na 2/10, nemám tady žádnou věž. Mám tady pozbíraný jenom tady to základní znesvěcený katakombím, takže jenom tady to základní stíný podzemí. Mazlíčky asi klikat nebudu, i když prostě se pokusím za těch 322 hub dát co nejvíc levelů, tak to napište do komentáře, kolik. Tak, jdeme na to. Tak, nejdřív potřebuji teda protočit tady základní věc a to jsou elíky, takže jdeme na to. Jsem obratňák, Vláďo, pamatuj si to, obratňák. Protože teď jak hrajou nějaký jiný postavy, tak bych možná i koupil jako věci na sílu a tak, na to. Ne, to dělám i já hlavně. Nevím, jestli to dělá Raymonko. Zase rypeš, co? Ty vole. Vůbec si neposlouchejte. Dej si tu tvoji smrdlavou nohu jinam. Tak. Teď to dostala. Já vím. Přesně. Tak, možná v těch videích bude i tady ten dement, co tady se mnou přebývá, ty vole. Našel jsem ho u popelnic, ty vole. Čím měl jak půl prdele skřoví, takže prostě jsem ho musel vzít domů, víš co, umejit, ty vole, osušit. Nakrmit, o tobě. Tak, ještě potřebujeme elík teda na to. A to je ono, tak. Ende šlus. Tyvo, druhý hnedka. To nebudem potřebovat. Takže, nemám tady cech, což se ani nedivím, že mě kikli. Zkusíme si hnedka tady, jestli zkusíme tady toho. Jak to bude vypadat? 5040, jo? Tak jo, už to začalo. 189 lidí, bacha na to. Nebo jaký mě opadnou hnedka. Děláte si prdel. 522, tak dobré. Takže 4 z 10. To už bude horší. Ukažte ten 175. 257, to je nějakých 80 statů na základu. Tam je 259. No dobrý. Dobrý. A inťák. To je hajzl 42 tisíc. Oh my fucking god. Ty vole, tohle nemá rozptyl, ale. Ale jako můžu to dát game, že jo, takže to je prostě o dost tisíckrát lepší. Zatím to nechám, třeba padne ještě třetí zbraň. Ježíš, 253 tisíc.
Dobrý, 8 z 10. Helma. Já tady jenom pozavírám ty ostatní blbosti, aby se vám to tolik nehryzalo. To má 522, 548, helma, 352, dobrý, tu nepoužiju. 9 z 10, jak dostala. A silák, to bude asi nejtěžší. Rukavice, a my máme tady úplně šický rukavice, takhle. Co tam dáme, 274. Z toho vyndám ten gem, určitě. A dáme ho asi tady do té zbraně. Ten rozptyl se mi vůbec nelíbí. Oh my god, tak to se jdu podívat, ten musel dostat. A tady to už jsem ho zabil, takže na 3 rány. No vidíš, jak to jde. Když se daří, tak se daří. Ježíš, Vláďo, ty si dostal nový rukavičky. Vidíš, jak to jde, když začínáš. Tak nevím, kdo kolik typoval, ale jsem na vás vědavý, jestli někdo trefí ten level. Zatím jako jedem, jak s tureckým medem. Tak, a já už bych mohl rozdělit, ne, tam ne, tam nejedem. Máš tam Pokémona, chyť ho, prosím tě. Aha, aha, vidím, vidím. Co tam je za Pokémona? No, vidíš. Demon ty začal hrát taky. Chytá shiny, vidíš, a v té hře je to jednodušší než v tom Pokémon GO. Což je bohužel pravda. A on hraje přes to, jak se to jmenuje? No, Nintendo něco, nevím, jak se to jmenuje dál. Jo, a tam je hra Pokémon Let's Go, myslím. A tam normálně plní úkoly prostě a chodí do lokací a tam normálně chytá Pokémony. Aha. Což jako je zajímavý. Ne, to je Nintendo Switch se to jmenuje. Jo, Nintendo Switch, už jsem si vzpomněl. To je normálně jako, jak máš třeba, nevím. PlayStation, PSPčko. Portable, tak to máš doma do ruky prostě. Ano. Máš to do ruky. Ale tak tady to je prostě, to je grafický náhra úplně, víš, to je prostě jiná hra. A on to může, no, to veme do ruky, má tam, no, takhle joysticky, má tam dokonce i ten. Takovou tušku, no, kterou chytá jakoby, taky dobrý. Jo, jo, obrovský docela, na to, že to je prostě portable, jak je to obrovský. A koupíš mi to k Vánocům? Ne, to už ne. Proč ne? Protože nejmáš jenom hračku, se kterou si nehraješ. A nemyslím. To jsi mi nakupovala. Tu co myslíš? Tu jsem našel u popelnic a čuměla na mě. Tak, už to pomalu bude, lidi. Z toho vypadá hnedka rychle teda. On tady prostě pije kolu, chápete to? Já jsem se tvůj život vypadal takový jako kolik. To jako jestli tvůj život je dneska od jedný odpoledne, tak jo, tyvo. Tak, dobrý, došlo všechno a jdeme na ně. Jdeme na ně. Chuchvalec už musí umřít. Oh, hnedka umřel. Co s tím jako budu dělat? To budu rozebírat. Ukaž zbraň na hovno. Tohle se docela hodí ten prsten. No uvidíme. Pičař. 300 tisíc. Gauner jeden. Tak jo. Počkej, já se podívám, kolik se dá už mít na zbrani. 575, tady je 548. 575, a tady je obratnost. Tak to zkusím.
Jako epic je krása, ale znáte to. A to stačí dvakrát zatím. Okořeníme zbraň. A jdeme. Teď padne. Ty vole, jak nic. Obratňák. Umři! Ty vole, tomu se vůbec nechce. Vždyť jsi jenom obratňák. Jenom bys měl umřít. Mám o 1600, no ty vole, pak mě skoro netrefil, ne, prostě. Takže 210 zatím, Vůdcová hromada, to úplně nesnáším. Ouuu, jak umřel. Dostal na čuňu. Na čuňu dostal. Dobré. A z Belzebose zbraň. Pojď, prosím, ať to není duhový luk, nebo neonový luk, nebo jak se jmenuje. Rukavice na hovno. Nevadí. Tak. No, a tohle už bude jako těžší, protože Helgor jako, tam je takový malý jump mi přijde, nebo ne malý, ale kurva hodně velký. A hlavně dvojka je jako to inťák, že, takže. Rukavice na štěstí. Ne, to byste nikdo nechtěl, prostě to umí jenom Vláďa. Jsem tady nedávno splachoval zrovna. A inťák. Tuba, rána nebyla úplně špatná. Takhle, vy to ještě nevíte, ale já tady mám jenom takhle úplně na hovno gladiátora zatím. Tak aspoň tady to si odklikám, že? Tak. Silák mi nějak nepomohl, jako jem na sílu. Možná proč tady to dělám. Muhaha. Tak, jak jsme na tom tady s pomocníkama ještě? 188 level, to už je dobrý, to už by mohlo jako i vyjít. Zbraň, jo. Zbraň pro Berta. Má 300, teď je to 418. Nikdo nedostane tuhle. Dostane tuhle, říkám. Tak, dostane rukavice. Zkusíme věžku, ta už by mohla i klidně padnout. Dobrý. Dobrý, zatím dobrý. Ta zbraň pro Berta. Ty vole, dvoje boty, proč ty vole, Bert má úplný hovno ty vole, hlavně že mu popadají tvoje 15 tady boty. Tak teď jsem se sám sebe překvapil, že jsem ho dal. Ale furt má větší level než oni. Ty věci naštěstí si strošte do prdele, kucí. No, vidíš to. Marek, zase vole, rukavice a boty, to je dobré. Rukavice a boty. Bych mu to mohl někam dát, asi do zbraně spíš, až mu padne.
A zpívající knedlík, vole. Dobrý. Ty jenťáci za sebou, vole. Ou, zbraň pro Marka, ale. Sice úplně na ovno, vole, ale aspoň nějaká zbraň, všechno je lepší. Prstýnek? Pro koho? No vidíš. Tady je zpívající knedlík, vole, toho nemám rád vůbec. Ty vole, teď měl umřít. Teď taky. Teď umřel. Boty pro Berta. Slabý game, nevadí. Rukavice pro Berta? Hele, hele. Bertík už je skoro vybaven. O, zbraň je tam. Je tam, já věděl, že přijde. Tak, ale tohle potřebuju, tohle. Tohle taky. Tohle. Tohle. Úplně všechno tady potřebuju vymlatit. Brnko. Ajajaj. No, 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 no. No. Ty vole, když máš 4,5, tak mu nechám 300. Hej, nech toho, ty vole. Hurá. Tak Bert už potřebuje jenom helmu. Brnění. Pásek, prostě, třetí pásek za sebou. Tenhle má jaký 243 jenom. Vážně jsem mu nechal 400 tisíc? A oh, prstýnek, pojď pro Marka. Je vlastně na všechno dobrý, nic. Tak jo. Zkusíme stíny. Dobře, Bert zabojoval. Dobře. Dobře. Dobře, ještě jsem se nedostal na šťouh. Dobře. Už mám, už můžu najít právě to. Tak, rukavice 207, 281, to je v pohodě. Prstínek 200, to vole, to máš na všechny lepší, ne? A ten přívěšek síla, dobrý, tomu hodím. Co rukavice, koní kunda, tady má 240. Dobrý, tak to můžu všechno prodat jinak. Kolik měl tam toho, nepamatujete si to někdo, ten Bert? 246, 235. Bych mohl hrát naraz. Škoda! Bych měl dodělat celý. Ty vole, já neznáším jenťáky. Oh, boty pro Berta, naštěstí. Přívěšek, ten by mohl být pro mě. Náhrdelník, nevím. Pásek určitě pro toho, pro Marka. A další pásek pro Marka, tak to je výhra. Takže. Tak to je dobrý. Tak, a teď asi obětujeme všechno pro to, aby jsme dali tady tohohle šmoulu. A jeden novou zbraň, 615 už, 610. Co ta helma třeba? 352, 400, 400, 352.
I brnko už by se dalo nahradit. No, tak to ještě protočíme a zkusíme to na závěr. ...612, obratnost, výdrž, to koupím. Boty ne, boty mám dobrý, nemám dobrý úplně. Ne. Bych potřeboval nějaký věc jako na obratnost, kucí. To není až takový upgrade, jako. A ta helma brnko, to by se všechno hodilo, helma brnko. I pásek, pásek určitě. Říkám helma brnko, vole, pojď tak mi podaj boty a rukavice, vole. Dobrý, vrát jsem si koupil dobrou helma, pojď. 488 štěstí, vole. Je to už jako upgrade je docela. Sedu na to, nechám to. Ty vole, no moje nepadá helma slotová, nebo jak jako? Inteligence výdrž. To potřebuju. A inteligence síla ještě lepší. Jo jo. Ty vole. To mi dřív padne epic, ty vole. Z jiných normálnou a konečně. Tak. Potřebuji do čáru obchodu pro náhrdelník a přívěšek a prstýnek a všechno vlastně. Dobrý, prstýnek bude rychlej aspoň. Náhrdelník taky poměrně. Přívěšek taky. Tak jo, takhle. Rozumíme staty na těch posledních 100 hůpa. Ty vole, rozmlátíme aspoň výlu Indru. Málo, málo to. Málo HPček. Máme jeden gem, dva gemy na zlepšení HP. Hmm.
Tady to pojede aspoň rychlejc. Dáme to na 5 mega? To asi nedám na 5 mega, ty hapečka. No, ty vole, bude ten tak tak, ale nedám. Muhahaha, posledním klikem. Tak pojď. Třeba vyhraju na kryty. To nebyla dobrá rána. Ty vole, ale přežiju. Počkej, počkej, já potřebuji tady zbyt takhle, tak. Já na to nemám prachy, chápete to? Já na to nemám peníze. Aspoň prodám tohle. Prosím, stačilo to? Nestačilo. Kolik potřebuji? 27 tisíc ještě, to mi taky nepomůže. Tak jo, prodám tohle. Máš tam Pokémona? No, jo, tak ho chyť aspoň. Ne, to je Parchant. Měl druhou ranou kryta taky. To byl kryt. Jo, tak teď si dostal, vole, počuně. Ty vole, dobře. Jdem dál, silák, tryskáč. Tak na něj bych se musel kurva hodně vyhýbat. Zatím 221 level, ze 188. A teď to přijde, teď prostě. Tady bych mu se dával mega kryty. Ty vole, jako hodil jsem dva kryty, jo, ale je to málo. Au. Dobrý, já nepřežiju tři rány, takže je to v pohodě tady ten. Jedna rána, dobrý. Druhá za 563 tisíc, nic moc. Podíváme se ještě zbraň, kolik už padá? Ukaž, 630. To už se nějak asi moc nevylepším. Zkusíme tohle ještě. Ty vole, to nevím, prozkouším, ale dobře. Já nemám ani, chápete to, já nemám ani tohle, mi nepadl jako klíč od té doby. Východa dost prostě nemám. Prostě nemám. Tady mám všechno zdolaný, tak jdem sem. Ty, aspoň takhle jsem si dal Honzu smluvaře. To ještě furt má místo, jo. Tomu se mi jenom nechce věřit. To už nemůžu mít místo. To furt ho mám. Možná najde cenný předmět, no to si pij, že jo.
Tak tady to ale může být na dlouho ještě. Takže zatím mě to nestojí ani houbu. Dostal 1 000 000 expů. To je dobrý. Protože mi neuberou pod 10%. Teda nad 10%. Teď už jo. Teď už taky. Hajzl jeden. Jo, možná najdu cenný předmět prý. Tak jo. Tak to jsem zvědavý, jestli najdu nějaký cenný předmět. A už tu, ale už se na tom docela dá vydělávat i na těch itemech. Kdybych nebyl jiný, jak se podívám, kolik to stojí v tom. Přes čarodějku. Ou, ten mi ubral už poprý, nějaký ubral víc. Zase zadarmiko. Zase zadarmiko, zadarmiko. Aj, jo, furt ještě zadarmo, to už není, bohužel. Zadarmiko. Není. Je. Je? Není. Je? Možná najdu cenný předmět. Ty vole, proč mi furt říkají, že najdu nějaký cenný předmět? Jakože možná, když ho stejně nenajdu. Tohle není moc cenný, ty vole. To stojí sice 469 tisíc, ale k hovnu. Ale aspoň si tady můžu ještě vylepšit to. Staťule. Konec. Zkusím ještě tady toho. Mě to nedá. Tak nic. Na dvě rány. Schválně si mu budu aspoň pod půl. Dobrá rána. Tak mi vrátil. Na hovno rána. Nebolí. Ty vatule bych ještě mohl přežít. Málem. Málem Honza králem. Ty vole, za 1,5 milionu, jo, jsem mu ubral. To už bylo skoro jak let mouchy. Tak ještě bych dal věž, ale to už jako, to už mi nedá level. 224. Tak dáme těch 225, to zaokrouhlíme aspoň. To bylo tak o procento. To bylo o víc. Zase, možná na cenný předmět. Já už bych ho rád našel, ale... Schválně si se dostanu aspoň na stovku. Teď. Teď 225, pojď. Kde seš? Oh, už je tam. Ty vole, tak ten už mi ubral. Ten už mi taky ubral. To se na stovku nedostanu. Jsem na 79. A už mi každý ubírá pod 10. Teď už to bolí. Hele, nějaká zbraň. Ty vole. Nic, jo, jenom boty. Tak co? Tak co? Tak jo, poslední pokus to dát aspoň 15. Na 13 hub, abych se dostal do stovky, jo. O, jedna vyšla. Jenom jeden vyjde. Oh!
Ach jo. To je blbost. To je taková blbost. 98. To je prostě blbost. Poslední. Jo, to nestádal jsem to. Dobře já. Neschazuj mi to tady furt. To jsem nebyla, jak bych to mohl být já, když to byla ty. Tak jo, 632. Tak já doufám, že se vám tady to videjko líbilo. A že se vám tahle ta série bude líbit i nadále. Bude to prostě série o tom, že budu klikat své postavy. Má to se dát sice 35 minut, tak se vám rovnou předem omlouvám, že to vyšlo až 9 místo 8, ale vyšlo to, to je důležitý. Ano, přesně tak, jo. Takže teď se vám předem omlouvám po tom, co to skončilo, že to vyšlo až 9, takže dobrý. Super. Super. Jo, přesně. Takže tohle to byla postavička na mezerání V21. Kolik jsme dali level? 225 level. Padly nám 1, 2, 3, asi 4 nebo 5 zbraní nám padlo. Úplně neskutečný. Dvakrát dračí oheň. Jednou takový ten, nevím jak se jmenuje, ale na všechno. A pak nám padla ještě vuvuzela, takže super. Takže, takhle to dopadne asi s každou postavičkou, protože na každá postavička na konci videa této série po celý duben bude smazána. A to z toho důvodu, že nechci tady postavičky rozdávat ani prodávat, z toho důvodu, že dřív se mi stalo, že se prostě za mě někdo vydával a nedělá to dobrotu. Často to potom vzniká z toho, že mi hodně lidí píše, jestli jsem to já a že se snaží zneužívat, takže tomuhle chci předejít, tak doufám, že nebudete naštvaný, že neudělám nějakou soutěž. Navíc, jak všichni víte, tak i u Démonka, i u mě, když jsme dělali soutěž za postavy nebo na postavách soutěže, tak to dopadlo tak, že ty postavičky někdo stejně nahlašoval, takže z toho všichni měli prdlajs, jenom kvůli tomu, že se někdo urazil. Tak, takhle skončí každá postava. Já doufám, že se videjko líbilo. Pokud jo, tak to rozhodně ohodnoťte lajkem, budu se s vámi těšit u dalšího videjka za 2 dny a bude to v 8 hodin. Tak jo, mějte se a čau.